LR Lifetakt. Váš život, vaše tempo, váš dobrý pocit. Milujete svůj aktivní životní styl a chcete si užívat pohybu? Zvládáte každodenní výzvy a chcete aktivně podpořit svou pohyblivost? Je pro vás rekreační sport únikem z každodenního života a chcete si jej vychutnat bez omezení? Získejte nyní podporu, kterou potřebujete s LR Lifetakt pro aktivity. Svoboda pohybu v každé životní fázi. Díky řadě Pro Activity Basic Solution, která obsahuje nápoj Aloe Vera Drinking Gel Active Freedom a kapsle Active Freedom Capsules, posílíte zdraví kostí a pohyblivost kloubů, zachováte si svou pohyblivost a snadno zvládnete výzvy každodenního života. Zůstaňte aktivní a užívejte si svobodu pohybu s LR Lifetakt Pro Activity. LR Lifetakt. Váš život. Vaše tempo, váš dobrý pocit.